Dneska tady máme jedno důležité téma k rozšíření mezd a tím je teda takzvaná úkolová mzda. Je to trošku něco jiného oproti mzdě, která je časová, kterou jsme si počítali předtím, takže je velmi důležité, abychom si ji prostě ukázali, jak se počítá taková úkolová mzda. Jako první tu máme samozřejmě jistého pana X, protože se nám nechce vymýšlet jméno. Jako v zadání je Roman Hašek, ale pan X zní kratším dojmem. Ten má teda tu úkolovou mzdu. No a máme u něj zjištěno, že má hodinový mzdový tarif 184 korun českých. Zároveň je výkonová norma množství 30 baget za hodinu. Dále tu máme, že je výkon, neboli kolik bylo vyrobeno baget, 5200 kusů. Další máme, že pan X pracoval v noci 24 hodin, což už nám může být jasný, že je příplatek rozhodně. Pak tam máme nějaké odměny, které činí 4000 korun českých. Pak, že měl také dovolenou v době od 14.2. do 17.2. A nakonec tam máme, že průměrnou hodinovou mzdu za předchozí čtvrtletí měl 166 korun českých. To je asi tak všechno, co potřebujeme k našemu výpočtu. No a teď teda půjdeme na celkový výpočet. Jako první si teda musíme nejdříve text zase. Je to tady zvýrazněn trošku jinou barvičkou, zeleně, protože je to důležité. Základní mzda. S to už jsme se setkali, no a tu musíme teďka vypočítat, protože od toho se odvíjí úplně všechno. Takže základní mzdu vypočítáme úplně jednoduše. Vezmeme těch 184 korun, což je ten hodinový mzdový tarif. Ten vydělíme 30 bagetama, což je ta výkonová norma množství. No a pak to vynásobíme těmi 5200. No a mělo by nám vyjít, že základní mzda je nějakých 31 893,33 zaokrouhleně korun. Asi tak. No, teď ale pokračujeme. No a my tady máme teda odměny. Ty si zvýrazníme zase jinou barvičkou. Ty budou třeba fialové. No a tady si teda napíšeme odměny. A odměny, jak my víme, tak odměny činí 4000 korun, což znamená, že my prostě napíšeme tady 4000 korun. Prostě nic nenásobíme, nedělíme, prostě to tak je úplně jednoduché. Pak tam máme příplatek za práci v noci.
No a to už je trošku zase počítání. Tak si to pojďme teďka ukázat, jak se to vlastně počítá celé tady to. Tady si dáme třeba oranžovou barvu, protože příplatek v noci musí být vidět. No a vezmeme teda tady si napíšeme příplatek v noci. Tak a to máme těch 24 hodin, které vynásobíme tím průměrnou hodinovou mzdou za předchozí čtvrtletí, což je tedy těch 166. No a vynásobíme to prostě ještě 0,1. Jako fakt neptejte se proč, jako prostě to taky je. No a mělo by nám teda vyjít, že příplatek v noci činí 398,40 korun českých. A to je příplatek za noc. Takže už máme teda základní mzdu, odměny a příplatek v noci. Dále máme teda náhradu mzdy. A ptáte se, proč náhrada mzdy, tak to je úplně jednoduché, protože tady si prostě pan X usmyslel, že bude mít dovolenou, což znamená, nepíšu, super, což je náhrada mzdy. Jo, vždycky dovolená je prostě náhrada mzdy. Vy prostě máte právo na to mít dovolenou a oni vám to měli proplatit, nebo jako dle zákona jsou povinni vám proplatit na volno, které vy si zvolíte sami. Takže si to pojďme teďka vypočítat. A je to úplně jednoduché. Podle plánovacího kalendáře jsme zjistili, že vzhledem k tomu, že 14. je pátek, což je jeden den, plus 15, 16 je víkend, to se nepočítá, protože o víkendu jakoby nepracuje, no a plus teda 17, což je další jeden den, no a to se rovná teda 2 dny, no a když vezmeme, že pracuje 8 hodin denně, tak to znamená, že je to 2x8 hodin denně, což znamená, že dovolená je 16 hodin. No a s tím už můžeme pracovat, takže my si teďka teda vezmeme těch 16 hodin a úplně jednoduše vynásobíme to tím mzdovým tarifem za minulé čtvrtletí a to nám teda vyjde výsledek nějakých 2656 korun českých. Výborně. No, tady si to trošku šoupneme, abychom v tom měli jako jasno. Tak. No, takže máme teda základní mzdu, odměny, příplatek v noci a dovolenou. No a teď už zbývá úplně jediné, prostě musíme udělat to, že vezmeme všechno suma všech položek. Pro někoho, kdo neví, co je suma, tak je to prostě součet. Jo, jen tak jako, aby jsme si to vysvětlili a věděli jsme, na čem jsme. Což znamená, že my vyjdeme
my dostaneme nějaké číslo jakoby zaokrouhleně 38 948 korun českých, no a to je prostě naše úkolová a v tomto případě ale hrubá mzda.